Ahoj, moje jméno je Ondřej Vrabec, jsem z firmy Stoa Zahradní Minigolf a dneska jsem si pro vás připravil video recenzi našeho nejoblíbenějšího kroketu. Je to provedení Kroket Originál. Super na tomhletom provedení je, že je udělaný pro 6 hráčů. V tom základním provedení jsou ty palice i startovní a cílový kolík lakovaný, takže pokud se to trošku zašpiní o trávy, tak to bez problému otřete hadříkem. Další dobrá věc na tom je, že ty koule jsou opravdu tvrdý. Já přestože dřevo miluju, tak se mně na tom strašně líbí, že ty koule opravdu vydrží. Oni jsou totiž z takového tvrdého plastu, ale nemusíte se vůbec bát. Není to plastová kulička, kterou si koupíte někde v račkářství, ale skutečně, když do toho tou palicí zahrajete, tak to vydrží. V součástí je ještě 10 branek. Je tam taška, do které to všechno schováte a u nás jako dárek dostanete i čísla na branky, které si tam můžete dát, abyste přesně věděli, jak tu hru budete hrát. Pokud se vám kroket líbí, tak ho seženete na našem e-shopu www.venkovnihry.cz. Jsou tam i v nabídce další krokety, klidně se koukněte, máme k ním taky natočený video recenze, tak vybírejte, určitě něco vyberete.